Zdravím všechny milovníky kouře. Dneska to bude jenom taková rychlovka, protože vám chci dát takový tip. Někdo z vás už na to určitě přišel. Jsme národ vynalézavý. Někde jsem zapomněl, nevím, jestli jsem někde ztratil, někde mi vypadlo originál toho CPTčka, tady to je ten AliExpressovej shit. Použít se to dá, ale nebaví mě to s tím. Má to ostrý hrany prostě. Tu dýmku to dře, když jsem s tím ťapťal. Takže jsem si říkal, kde sakra teď rychle seženu CPTčko. Když do e-trafiky to mám pořád teď zase 60 km. Nikam se mi nechce moc jezdit. A stejně jsem si chtěl nějaký dusátka vlastní vyrobit. Tak mě napadlo zajet si do Oby. Budou to mít kdekoliv, Bauhaus, Baumax, tadyhle ty hobby markety jsou toho plný. Je to prostě tyčka ze dřeva. Má to 90 cm, průměr je 1 cm, stála 21 korun. A udělal jsem si z toho prostě 10 takhle 9 cm dusátek. Můžu si nechat nějaký v autě, můžu si nechat nějaký kde chci prostě. Stálo to pár korun a svůj účel to splní prostě. Dusátko je to dobrý. Měli tam ještě průměr 1,5 cm, ale to už mi přišlo prostě velký vzhledem k tomu, že ty moje dýmky nemají nějak jako extrémně velký kotlíky, tak jsem zvolil tu velikost toho centimetru. Takže mám tady dusátka, stálo mě to pár korun. Používám to, funguje to a je to celkem příjemný. Jedno jsem zbrousil, jeden ten kolíček jsem zbrousil, dal jsem na to normálně nábojnici z devítky. Je to celkem pěkný. Jediný, co teda si pravda, že se mi neosvědčilo, ta drážka, nevím teď, jak se tomu říká přesně, to dno. Prostě lepší je to bez toho, tohle to možná trošku líp vypadá, nebo chtěl jsem to prostě vyzkoušet s tou nábojnicí. Ale když jdu sám, tak se mi tady do té drážky prostě zachytává pílek nebo tabák a tahám to z toho, jo. Takže to se mi neosvědčilo, ale tak zkusil jsem to, že jo. Nicméně prostě tohle si myslím, že není vůbec špatný nápad, stojí to pár korun a mám tu dusátek, že ani nevím, co s nima dělat. Takže jenom takový rychlej tip, levný dusátka, koupit si prostě tyčku za 21 korun v Oby, dejme tomu Bauhausu, Baumaxu, nařezat, to zvládne každý idiot a mám tady prostě hromadu dusátek a když to ztratím, tak je mi to za ty prachy celkem úplně jedno. Takže tak, mějte se, zdar.